Přistupují vyučující férově k holkám i klukům? Poznáte násilí v rodině? Lesbičky, gejové, bisexuálové, translidé? Jak se nám spolu žije? Toto jsou témata vyhlášené soutěže. Natoč vlastní film a dej si příležitost. K jejímu zahájení proběhla dne 28. května tisková konference. Vyzýváme děti z základních, středních i vysokých škol, aby připravili námět pro film. Důležitý je pro nás příběh, nápad, myšlenka. Forma zpracování je na dětech, můžou napsat příběh, povídku nebo připravit komiks. A z těchto došlých námětů vybereme tři nejlepší, odborná porota je vybere, a ty tři nejlepší se budou natáčet ve spolupráci s dětskou televizí. Děti i školy, které děti podpoří, se budou moct do natáčení zapojit a vytvořit si svůj vlastní film. Tři vítězné filmy budou promítnuty na prvním genderovém festivalu v Liberci. Výherce získá finanční odměnu. Do soutěže se mohou přihlásit děti, mohou se přihlásit školní třídy, skupinky dětí a může se přihlásit vlastně i škola, protože chceme, aby škola děti podpořila, aby dětem pomohla s psaním a ta odměna potom bude i pro školu, nejenom pro hlavního vítěze. Zájemci mohou náměty posílat do 15. října 2015. Viktorie Růžičková, Dětská televize Liberec.